Papáš z Mrzlinku? Papa z Mrzku a čumí na olympiádu. Dobrá, čokoládová, oříšková, jo. Kdo jede teďka? Jede bank? Nebo ten už dojel? Teď vyjel, viď, mimo. Čo, mámo? Co žereš víc, tu olympiádu nebo tu zmrzlinu? Pape, jo? Forejtech, viď, jede teďka. Češi v akci. Ode, jupi! Api! Jupi! Češi do toho! No, má špatný čas, má úplně. To na medaili nebude, co? Ale ty to budeš mít na medaili, viď? S tou zmrzkou.